Hned dvě výstavy si můžete v těchto dnech prohlédnout v zámku Lešná u Valašského Meziříčí. V expozici Historické cukrárny na vás dýchne atmosféra 30. let minulého století. Zajímavý je tu interiér kavárny z 20. let 20. století. Jsou tu různé dózy na bombony, bomboniérové krabice, jsou tu různé formičky a tvořítka na ledové květy nebo sněhové koule. Výstava je doplněna ukázkou zákusků a dortů vyrobených podle dobových časopisů. Zejména školám a školkám jsou určeny doprovodné kreativní lektorské programy. Děti se v rámci lektorského programu dozvědí o tom, kde se vlastně čokoláda bere, kde se bere kakao, zjistí, co to je cukr, jak se cukr vyrábí. Ty menší si sestaví dort, ozdobí si ho svíčkami, tak aby se jim krásně líbil. Budou si moci sestavit výrobu cukru. Pokud mají tvořivý lektorský program k cukrárnám, můžou si vyrobit i svoji mafinku, kterou si ozdobí. Zájem o tvořivé programy je velký. Sjíždějí se školy z celého regionu. Při naší návštěvě jsme zastihli děti ze základní školy Jablunka. Přijeli jsme s 32 dětmi, z žáky 4. a 5. třídy. A dětem se to tady moc líbilo. Viděli jsme různé dorty a překvapilo mě, jak měli takové kornoutky zajímavé, jak se tam dávali různé ty jejich sladkosti, jaké měli. Mně se tady líbily ty dorty. A skutečně, dortů je na zámku přes 500. Vyrobili je děti z téměř 30 škol v rámci soutěže Dort snů. Děti vytvořili spoustu zajímavých výtvarných prací, které jsou vystaveny jako doprovodný program zde v zámku a návštěvníci, kteří přijdou, můžou hlasovat o nejkrásnější dort. Ten bude hodnocený 14. června v rámci dětského dne, který na zámku proběhne. V těchto dnech je Lešenský zámek zkrášlen i velikonoční výzdobou. Zámecké pokoje jsou vyzdobeny tradičními malovanými vajíčky. O víkendu přibudou živé tulipány a frézie. V neděli 29. března je pro veřejnost připraven speciální program. Zdobení velikonočních věcí, velikonočních dekorací s naší květinářkou paní Horákovou a také děti budou moci si vypískovat obrázek jak s tématikou cukrárny nebo dortu, tak i s velikonoční tématikou. Bude to doplněno prodejem dřevěných výrobků a také snad se povede i pletení tatarů. Školy si mohou objednávat lektorské programy s velikonoční tématikou zaměřené na zvyky a tradice provázející svátky jara. Zámek v Lešné svou atraktivní programovou nabídkou láká stále více návštěvníků. V loňském roce jej navštívilo téměř 25 000 lidí.